Ty už žiješ v komunismu, kamaráde. Zdravím vás, kamarádi, zdravím vás, bojovníci. Měl jsem trošku těžkou a náročnou noc a spal jsem jenom asi 2 hodiny, tak jsem možná takový pomačkaný a možná jsem dneska víc sdílný, než bych měl. Ty už žiješ v komunismu. Je to taková průpovídka, kterou jsem dneska v noci řekl jednomu člověku. Je to takový vtip, který jsem použil párkrát i ve videu a zjistil jsem, že dneska už tomu lidi nerozumí, proč se to říká, proč se to používá, tak bych vám to chtěl objasnit, protože je to taková věc, o které si chci s vámi dneska chvilku teďka pár minut povídat. Ty už žiješ v komunismu. Já jsem jako dítě vyrůstal za socialismu pod vedením komunistické strany Československa a podepsalo se to na výchově, ve škole, všude a nám tlačili do hlavy takovou story, že až jednou celý svět ovládne komunismus, nebo až naši zemi ovládne zcela komunismus, tak přestanou existovat peníze, protože nebudou vůbec potřeba mezi lidma. Všichni dostanou to, co budou potřebovat, to, co budou chtít, jenom tím způsobem, že si o to řeknou, že půjdou prostě do obchodu, kde budou lidi pracovat taky asi zadarmo, ti prodavači a zboží se tam bude navážet z těch úžasných továren, které budou vyrábět plánovaným hospodářstvím na ty 5letky. A zároveň lidi, budou všichni komunisti, budou natolik uvědomělí, že nebudou chtít víc, než kolik si zasloužijou, nebudou chtít víc, než kolik si potřebujou, takže to bude všecko v pohodě, bude všecko fungovat, bude ta společnost prosperovat a lidi prostě budou dostávat jenom to, co potřebujou a nebudou vůbec potřebovat peníze, protože lidi si proto budou chodit a budou to dostávat zadarmo. Zároveň každý bude pracovat tak, jak bude umět, každý se bude snažit být vzdělaný tak, jak to nejvíc zvládne a potom bude prospívat té komunistické společnosti podle těch svých znalostí a schopností. Takže každý podle svých znalostí, každému podle jeho potřeb, to bylo jedno takové slovo, to bylo jedno takové heslo, které nás učili v té škole. Když byl člověk potom trošku větší a potom i hodně větší, tak zjistil, že je to taková parodie na svět, že tohle to prostě nikdy nebude fungovat, že jsou lidi hloupí, chytří, zlí a hodní a vždycky ti zlí a hloupí budou zneužívat ty chytrý a hodný. Nebo ti hloupí spíš ti vyčuraní. A dobře, že ta doba skončila, jsem za to moc rád, ale dneska chci být velice pozitivní a tak vám chci jenom vysvětlit tu průpovídku, ty už ješ v komunismu. No a tak za toho mýho dětství se používalo, nebo někteří lidi to používali, že když někdo třeba hodně odpočíval, hodně se někde zašil z práce, prostě nechtěl pracovat a ostatní třeba makali a on se někde zašil, nebo si to hodně užíval, někde se prostě válel, pospával, prostě byl spokojený, tak někdo, kdo ho viděl, já jsem to občas párkrát slyšel, když jsem se ulíval, tak mi řekli, ty už žiješ v komunismu. Jako ve smyslu, že už žiju v tom ráji na zemi, který měli ti komunisti přinést a že prostě se mám dobře, že se mám prostě dobře, že žiju v komunismu. No a tahle ta průpovídka se mi nějak v tom dětství úplně vypálila do hlavy. Takže já to občas někomu řeknu, když vidím, že je prostě hodně spokojený. Užívá si úplně nadmíru toho života, někde odpočívá, je spokojený, nic mu nechybí, tak mu řeknu, teda ty už žiješ v komunismu. No a já jsem zjistil, že zaplať pánbu, už jsme od té doby tak daleko, že spousta těch mladých lidí dneska už vůbec neví, co tohletou propovídkou myslím, tak jsem vám to chtěl jenom tak objasnit. To je asi všecko, co jsem vám chtěl v tomhletom videu říct, jdu spát. Ještě možná vám tohleto video rychle nahraju na YouTube, tam ani nebudu moc muset stříhat. Dobře, že ta doba už skončila, jenom ještě si dovolím takový trošku moralizování. Já se bojím, že jak se blížíme do období, kdy se budeme mít čím dál hůř z toho vývoje ve světě, tak ty ideje toho komunismu, že zase začnou být takový zajímavý pro spoustu lidí, protože na papíře to vypadá hodně hezky, sepsaný to vypadá hodně hezky, že by to mohlo fungovat. Nikdy to nebude fungovat. Už jsme to na světě několikrát zkusili v různých režimech a vždycky se to zvrhne v to, že ty dobří lidi jsou zneužívaní a ti zlí a ti vyčuraní pak z nich mají výhody a začnou jim ubližovat těm hodným a těm slušným lidem. Nikdy ten komunismus nebude fungovat. Ať už to vypadá na papíře dobře, jak chce. Děkuju vám, že jste mě poslouchali, borci. Já si jdu ještě na hodinku na 2 lehnout. Mějte se, ať se daří.
ty už žiješ v komunismu. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj army shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.